Boxu bez rukavic, je to samozřejmě taky styl. Měli jsme tady borce, který nám říkal, že vlastně po zápase musel na operaci, protože si odevřel ruku. To byl jeho soupeř. Že jo? To byl jeho soupeř, přesně ano. Tak, David Dvořák, no. Ano, porazil ano. Ho. A je to tady. A už se do sebe pustil. Pojďme na to. Jak se nám to vyvíjí? No! Jaj! Kráso! No to jsou bomby hned na začátku. Jen na co se dívá, to je nádhera. Je to nádhera. Kluci se s tím nemažou teda vůbec. Kluci se s tím nemažou. Jdou dva na jednoho. Vidíme tady fight dva na jednoho. Wow! S výskokem z... Nádhera. To je nádhera. Mela, tak tady to opravdu. Tohle to je pravá strýťácká mela. Ajaj. Na koupino. Teď mají kluci... Tvrdý úder Štefana Oračka. Ano, mají z toho víc teď malinko. Střídají se. Aby vydrželi. Tak jak vidíme, tak Marcel Jílek už se jenom kreje a je to konec. Vyhrává duo Štefan Ori Oračko a Markus Bojka Cicko. Gratulujeme, kluci. To přebírání vlastně těch soupeřů mi malinko připomíná wrestling, určitě. Jo, máš pravdu, Romane. A byla to, jak řekl Radek, brutální bitka. Přesně, brutální mela. To se vám muselo líbit. To se vám určitě muselo líbit. 2-2, pořádná férovka. Ano, bylo to zpátky ke kořenům. Pořádná férovka, 2-2, jeden vypad z kola, tak se pustili 2-1. Sledujte to v těch pomalených záběrech, všimněte si ty údery. Žádný slitování, tyjo. Bylo žádný to opravdu slitování. Ty kraso. A musím teda nutno podotknout, že dneska ve skupině se ještě vzájemně hodně kluci vyhrotili, takže to musel být už dokonce zápas jako i trošku té nenávisti. Už bylo to vyšpičkované trošku. Přesně tak. I jako poměrně sprostě se tam dneska napadali, že si nadávali do rodin a to do, takže si myslím, že to už musel být jako vyostřený zápas. A proto chápu to poměrně rychlý ukončení, bych řekla, no. Kluci se do sebe pustili hlava nehlava a tak to i dopadlo. Mělo to spát, mělo to šťávu. Těším se na další určitě tento zápas, na příštím fightu. Jestli budou dvojice, ale teď to koukám, to že už si... zajímavá novinka, jako bych řekla. Ano, no? Jako ano, mělo ano, to svoje příznivce rozhodně. A my teda gratulujeme Štefanovi Ori Oračkovi a Markusovi Bojkovi. My si mohli vyřizovat celý rodiny, jakoby účty mezi sebou tady teda. To by mohli, no asi. Na příště. To by mohli, nemusím.